chase my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Feeling like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear. Já bych to viděl. Jestli mám proti sobě, tak se to kdyby bouchlo, jak to spolu právě. To víc jako. Je to sem. 7? Já jsem pro šťournou hlavu. Tak další? 25. Já jsem pro šťournou hlavu. Tak, můžeš? Dobrý. Já jsem pro šťournou hlavu, nedává to vole do půjde víc. 1,8 průměr, dobrý. Jo. Tak. Už vidím první Amerika, nádhera. Tady má doslova 20 medic, ty vole. Cože? Tady má doslova 20 medic. Je zezadu, hele. Máme. Budeš medic? Jasný. OK, tak my máme jasno. Takže pro všechny hraje se mod Medic. Pro ty z vás, co tu ještě nehráli, je to klasický deathmatch tým s tím, že máte mediky. V případě, že dostanete zásah, zvednete ruku, zavoláte si na medika. Medic má 3 minuty, aby se k vám dostal. V případě, že se k vám do 3 minut nedostane, odcházíte, končíte ve hře. Jasný? Budeme hrát 25 minut. Všichni všechno chápeme? Výborně. Takže, mod Medic všichni chápeme. Má někdo nějaké otázky? Tak jo, v pořádku. Když chcípne, tak chcípne úplně teda, jo? Když chcípneš úplně. Medic má 3 minuty na to se k tobě dostat. Pro mediky, kdo ještě nedělal medika. Přiběhnete k někomu, kdo na vás čeká, rozepnete pásku, plesknete ho s tím přes ruku, jakmile ji bude mít na ruce, vrací se do hry. Můžete oživit pouze jednoho jednou. Nesmíte oživit jednoho dvakrát. Medic nemůže oživit sám sebe. Medic medika ano. Chápeme? Ano. Super. Kluci, jste mrtví? And don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. Na nosítkách. Výborně. Takže nosítka se hrajou tak, že jeden tým, který nese, má tým jednoho hráče z druhého týmu. Pro modrý to znamená, že jsou -1 Alex. Jo? Červený budou mít za úkol z druhé základny přenést Alexe tady za školku, kde je červeno-bíle označená zlomená bříza. Všichni jste ji viděli? Máte takovou nějakou představu? Dobrá. Jsou dva medici, který nosí. Ty medici nemají zbraně. Žádám vás všechny, pokud je trefíte, nestřílejte po nich 100krát. Jo? Trefíte je dobrý, zvednou ruku. Oba dva fungují na jeden život. Jo? Takže prostě vy trefíte jednoho, jdou oba dva. Respawny mají na otočku jako jediný celý týmu. Ostatní dáme vám respawn. Kolik nás je? 9 hráčů? Dáme respawn. Dáme 2 minuty. Všichni mají 2 minuty na respawn. Jo? Takže vás prostě střelí, jdete na reakci 2 minuty, vracíte se do hry. Takže oni ho nesmí donést. Oni ho nesmí donést, který bříze zlomený. Herní čas bude 25 minut. Jo? Já jsem se narazil prdel, pičo. Prazdej. Vešel jeden! Cracky. To možná běhli. Ty vole. Tak už jedou. Ejče, to bude dobrý, vole. Mi rupnou trenky. Jdem! Počkej. Cracky. Počkej, tady. Mám! Kurva.
přijali. Tadyhle po hlavní cestě budou dvoje tyhle ty hodiny. Hrajete o čas, to znamená, že přijdete, ty hodiny budou takhle nějak rozsvícen. To vysvětluju pro prvního, kdo se k něm dostane. Aby se vám počítal čas, tak vaše barva musí být nahoře, takže přiběhne červený, bude červená nahoře, dobrý. Přiběhne modrý, musí červenou srazit dolů, aby byla modrá nahoře. Takže Chápeme? já počítám čas, tak ta naše barva musí být Nahoře. Když ty přiběhneš a bude Ne, modrá to jsme nahoře, neměli říkat. No tak takhle musím nechat, jo. tak to takhle necháš. Jo? Upozornění pro každého, kdo k tomu přijde jako první. Když uvidíte, že to neběží čas, tak tady zmáčknete plácnu. Bude tam takhle červená na začátku. Přiběhne k tomu červený, máčkne play, hodí červenou nahoru. Chápeme? Jo? Přiběhne modrej, počítá se čas modrým. Jo? Minut. Sedím. Na 12 na moji? Má? When you want to get off that darkest ground, the gravity pulls you straight down. No, sláva, ty vole. Earth from a bird's eye view. Ty vole, You to should si já grow feathers and see this too.